Ahoj, já vás zdravím v dalším videu Hraj si se mnou hračky pro děti. No a dneska si budeme hrát tuhle skvělou hru. A je to Burgermania. Já myslím, že to bude úplně super. Musíme rychle dělat burgery. Takže klikneme na to, jsou tam nějaký kartičky asi podle všeho. Pak jsou tam nějaký tady takový jako pinzety nebo pipety nebo nevím přesně co to je. No a vlastně asi to bude zrychlovat podle všeho, bude to rychlejší a budeme muset prostě skládat rychle burgery. Takže budeme asi hrát, budeme to testovat, tady máme doktora Piklozoubka. Trontrada. Čauky lidi, jsem zase tady. Se těším, až si něco zahrajem. Takže, je to pro děti od 6 let. Čtu to dobře? Takže já se dneska budu dívat jenom. A budeme to stavit všichni dohromady. Takže, co tady ještě píšu? No, já jsem taky sám zvědavý, jak to bude probíhat, jak to bude vypadat. Tak. Začnám, nebo co? Přesně, měli bychom začít. Takže, posuneme doktora Vyklozůbka. A vybalíme krabici. Tady je to nějaký, se dívám v obráceně, takže jsem to asi vzala v obráceně. Tak, tady vidím sýr už. Božínku, tady je všechno na přeskáčku 5. přes 9. Takže já to nejdřív zastavím, pak se na to podívám. Tak. Milí diváci, takhle to vypadá sestaveně. Dávají se tam 4 baterky dovnitř. Tady se to rozdělí podle druhů. Tady je maso třeba. Vypadá to jako nějaká pěna. Pak tady jsou rajčátka. Ty vypadají hodně dobře. Pak sýr. Pak jsou tady listy salátu. No a tady je vlastně vršek té housky, která ten poslední díl, který přijde nahoru. Tak. Pak tady máme kartičky. Různé barvy. Takže zahrám si s oranžovýma. Já vám to ukážu teď jako příklad. Takže, utáhli jsme si tohleto, to znamená spodní díl, maso, sýr a vršek. A tím by byl teda první burger hotový. Tady poběží takovýhle talířky. No a tady máme takovouhle tu pinzetu, touto budeme muset brát a rychle dělat ten burger. Je to všichni strašně zajímavý, takový jakože napínavý, tak jsem na to fakt zvědavá, jestli to bude, jestli to budu stíhat. Princip hry je takový, že vyhraje ten, kdo vlastně má nejvíc těch burgerů, kdo jich nejvíc postaví, zvládne, prostě kdo bude dobrý. Tady jsou nějaký ještě ty 3 čuplíky, to je obtížnost. Takže jdeme na to. No.
Takže spodní díl. Salát. Maso. No. Tak. Rajče. Sýr. A vršek tý housky. A prohrála jsem. To vůbec to není jednoduchý, jako já si myslela, že to bude v pohodička. Maso. To je jako fakt potřeba mít trpělivost. Rajče. Sýr. A houska. Nic. Takže to se taky nepodařilo, no. Tak super, no. Takže další. Salát, rajče. Maso. Dvakrát sýr, no tak to nevím. Takže se mi podařilo vzít dva naraz, jo, dobrý. No a teď. Jo! Super. Palíš. No. Tak teď nevím, jestli se to jako počítá, nebo ne. Takže další uděláme. Salát, rajče, salát, zase rajče. A už nemám housky. Jo. Super. Tak, a teď pozor. Ha? Tada! Jo, super. Takže číslo 1, tram-tada. Super. Hlavně tak já už nemám žádný housky. Tak já nevím, z čeho budu stavět. Maso? Sýr. A houska. Tak, dobrý. Teď to vypadá dobře. A talíř. Jo, super. Stopneme to. Já nevím, vyzkoušíme ten nejtěžší, který to může být. Tak já jsem tam celý zase naskládala, protože už jsem tam neměla žádný ty přísady. No, pane doktore, co tomu říkáte? No, tak teda jako nic moc, upřímně, že? Jako, mohlo to být lepší. No, tak je to pravda, no. Pane doktore, máte pravdu, jako nejsem s ní taky spokojená nějak zvlášť. No. To znamená, teď bych ráda dokázala, že jako by se to mohlo podařit i líp. Hlavně doufám, vezmeme další, vezmeme tu ten nejtěžší stupeň. Takže jdeme to. Houska. Salát. Maso.
Rajče sýr. No, tak já myslím, že teď to jde líp teda. Že se mi to daří. Super, super. Já budu dělat další. Tenhle chytnem. Snad. Jo, dobrý, to se započítá. A do toho zase houtička. A jdeme na další. Salát rajče. Chytáme. Dobrý. Hele, už se to lepší. Dobrý, ne? Maso, hlavně to nám nespadne sýrek. Houstička. No, tak to se nepovedlo. Och jo. Maso nejde. Sýr. Tak. Dobrý. Tři burgery. Co bude dalšího? Takže dvojitý sýr, to zase bude zážitek. Jo, to je nějaký rychlejší. Houska. Tadá, juchu. Jo, no. A to se počítá. Tohle. To je challenge. Co tam bylo? Radši ne. Jo, salát radši. Jo, kde masa. Tram tradá, tak. A houska. Houska. Jo. Vidíte ho, povedl se. Juchu. Jo. Takže hodně to popadalo, ale hodně se to taky podařilo a myslím, že se to dost zlepšilo. Tak, pane doktore, co je na to? No, tak jako to bylo znatelně lepší. Myslím, že tohle to se podařilo. Skvěle. Tak, já vám děkuji, pane doktore, to jsem ráda, že se to líbilo i vám. Já musím říct, že opravdu jste se zlepšila teda dost. To první kolo nestálo za nic. No. Ale to druhý mě fakt bavilo, to už stálo za to. Takže já bych dal takových 8 bodů z 10. Tak, to mě těší docela, jako 8 bodů z 10, myslím, že docela ne. Dejte palec nahoru, pokud se vám to líbilo. Dejte klidně palec i panu doktorovi za to, jak nám komentoval. Takže palec, odebírejte, zmačte na zvoneček a mějte se hezky. Ahoj!